My jsme dneska našli s Richem takovou taktiku, že jeden jde dolů, jeden jde nahoru, kámo, a to je, strašně funguje, kámo. Vy jenom s Milanem buz na taktiku a držte hudy. Tak dobrý, já pošlu. Dobrý, aspoň 30. Uspamovaný jeden, uspamovaný noklej a já mám sama strašně málo. Teda zasem ti, jo? Díky, díky. Berš ti fišku? Jo, mě. 30? Mám minus 60, mám hodně málo. Pikexního. Ne, mám bílý. Pojď, pikexního. Ne! To jsme neposrali takhle. Ne. Ne. My bychom je letit měli, kámo. My bychom ho nepěkně, já už ho nebudem pikexovat. Já když bude mít hodně malé. No my jsme si mysleli, že má musí fakt třeba poslední 20 dáp, nebo možná i míň, kámo. A Capek má OG ten? Jako on má Black Knight, ale hraje, hraje tu. Hej, 50 ta Dynamo. Ok, hraje ten Black. Pozor, nemám zad. Udělá ti tu mugravovku, co já vždycky na mě to bude fungovat. Protože jsou dva u sebe. Nedu obejít. Ok. Tady kryju, jo. Jo, u mě jsou oba, já si to musel utéct. Já ti dopomoc, jo. Ví o mě. Pojď, když tak zraj. Pozor, ať to needitnu. Ti dále. Aha. Ty schody? Takže oni by ti strašně dali, kdyby... Mám to rytnu, tak. Mám tu zeď! Tak pojď. Co? Dynamo 50 do bílých. 116 knock. Dres to. Let's go. Nebuď toxic, zatančím. Nejsem. Oni jsou toxic! Oni jsou toxic! My si tančíme. Já jdu úplně rozbít hubu. Takhle to fakt musím, my bychom měli dva viny, kdybychom to nepostrali, ale jakože my jsme fakt lepší než oni. 94, ten velký. Šel dolů jeden. Okay. Oba jsou dole, Dynamo minus 100, Dynamo minus 100. A ten druhý se healuje. Dynamo boxu, dead. Mám jedna zápe. Mám u sebe. Počkej, tady Dynamo je dead. Já jsem ji zabil. Aho, ne, tam máš. On zdrá slušně, kam to je to něco asi umí. Dobrý. On je nahoře, jo? Je nahoře u mě. 132, dead. Nice, GG. My by se vydali 3-0, kdybychom to tak neposrali, ale jako jsme na to nežilo, co? Jak nás vyprovalo při tom... Budeme takhle vypínat a to pak livnou. Takže to máme rychleji. Klidně. Mě baví, jak to můžeš nafejkovat, že oni třeba dají 20, ty dáš třeba 10 a oni to pak tyhle v tom, že vyhráli, kámo, a ty zároveň vyfotíš to, že už jsi tam zbyl jenom ty a máš jakože win. Mograálko, kámo, to editnu. Dead? Dynamo dead? Ty, u mě, kámo, minus, on má fakt třeba 20 AP. Okay. Toho dáš, on je fakt low strašně. Bacha. Dobře, přes ty schody, jak mu dá. Já jim budu dávat klauny. Mu tam trčila hlava. 3-1, kámo. A to by fakt bylo 4-0, kdybychom to nepodělali. Ale... Mám druhou divizi v arena. Třeba ten fialový cápek, on to editnul, jakože mě zabije. A já jsem zároveň kámo nějak uskočil zajímavě. A on trefil hovno a já jsem mu tam dal za 100. Dynamo hit za 113? To je jeho. My jsme možná píkli, bychom se snažili. Přeberu zeď? Zrovna jsme tam dva spolu, to není dobré tam chodit. Nemám zeď, bacha, ale to je edit. Je to moje, ta zeď, to moje. 90, Dynamo, mám zeď, tady nemám. 100, ten 100, ten fialový a Dynamo nedostal nic. Okej, okay. Dynamo mám malo, ale. Nevím, a ten fialový on se pěje healnout, jestli se nedá healy. Jo, healy se. Pěkně, a teď ten fialový. A nevím kam šel vůbec, ale... Jo, tady no. On je fakt špatný, kámo, ale on se furt healuje strašně, že bude mít... Piškoti jedou, kámo. No, co? Tady na tyhle ty nemusíme hrát žádnou taktiku, oni se zabijou sami postupně, kámo. Mrde. Tím, jak jsou blbí. Pepe, kde to jsou? Jo, nevím, oni, ne, aspoň nejsou to toxic, ale hrajou blbě. Pepe! Kámo, tady u mě jsou dva
Pušuji, já jim beru za jednu. Dynamo minus 100. Ten Valkar taky minus 100. Valkar je jakože Peppa Pigové. Jo, Peppa Pigové. 5-1, kámo. GG. To máme win, kámo. To už neotočí. Tyhle ty clan mě nejvíc baví, kámo, jak vyhráváme. Ale ty co, ty vole, ale to je už prostě kora, serválo. Jdeme. Máme 10 minut na toto dohrát, vole. Je to furt její. Já bych si zítra dal třeba 3 klanů. Ten fialový minus 100? Knock, fialový knock. Já jdu dozad. Jsem tady. Jo, Richie, je to 5-1, jo. Jo, promiň, zavíždě. 6-1. A oni ten jeden vydali díky tomu, že my jsme oba pickaxovali, kámo, a ten jeden nás zabil, on měl třeba 20 AP. Takže v podstatě máme 7, ano. Kdyby jsme ho nepickaxoval, tak by nám chyběl jeden pickax a byl by mrtvý, no. Jezis. Či tuneluje? On na mě tuneluje, kámo. Tady nám minus 30, jak mě tunelovalo. Dynamo minus 99. Jdu ti pomoct. Jsem věc. Dynamo ti šla dozad, já jsem ji vypnul. Nice. Let's go. 7-1, kámo. Tyhle ty clan wary jsou zatím nejlepší, co jsme hráli, no joke. Dobrá, to tady vemu všechno. Ta Dynamo strašně si tryhardí, ona si myslí, že nás zřejmě zabije, kámo, ale... Ona hovno dá. Jestli to pikneš, tak jak... Aha, on to editnul, no. Kámo, on má 20 AP, myslím. Já mám taky hodně malá AP. Jo. Já si potřebuji dorazit Dynamo. Fialový dostal mega, ale... Tohle push vidí. On se podle něj možná už healnul, ale nevím, jestli to stihl. Já tě pušu 2 na 1. To bylo dobrý, co jsi mu dal, kámo. Jestli tě porazíš, kámo, tak seš fakt mega. Já už jsem to Dynamo zabil. Aha, okej. Okay. Tak to máš. Jak se furt bude healovat, kámo? Mě tak strašně štve ten týpek. Kámo, what the f? On furt se, on nedělá nic jiného, než se healuje, kámo, pořád. On ta Dynamo, ty Dynamo fight, on se healuje, kámo, to je takhle, oni si rozdělují práci. No to ne. Co? Nevadí. Jsem musel 56 do hlavy. Teďka jim dáme za 200. Já. Dáme jim za 200 a vyhráno. Ne, jak to je? 7-2. Pro nás, vyhráváme. Yes. Já jsem myslel, že to vyhrává. Co to je důvěra, ty vole? To nám věří, ty vole. Já vím, že vyhráváte, tak vole mi řeknete ještě, že... No, vyhráváme. Mám tady své schody, jo, když tak kdyby to editli, tak je mám. Okej. Okay. Já pošlám to Dynamo start. Pušuješ, jo? U mě. Obě dvě. 170 Dynamo? Jo, to mám toho fialového. Fialový minus 100, fialový minus 100, on mi skočil do boxu. Minus 100 dostal, oh, yes, let's go. Já jim dám klauna, jestli ho najdu. Ne, nenajdu. Já bych jim ho dal. Asi tak, no. 8-2, já doufám, že to nelívne, já s ní chci ještě hrát, kámo, mě to baví vyhrávat. A tak jednoho lůzra. Jednoho lůzra si můžu dát, ne. Ne. Jenom když budou oni pak toxic. No to právě ani se bojí. Nemusíš taky dovolit, aspoň jednoho musím. To bych mi skočil do boxa, já jsem mu úplně vypnul. Tak tomu už bych dával muza. Nice. 9-2. Ten loser tam nebyl, to se ti jenom zdá, vůbec jsem mu právě nedal loosera. Byl úplně toxikám. Ale nevšim si toho, doufám. Možná, že všim, ale možná, že ne. Počkej, jim to řeknu, jim to řeknu. Co jim řekneš, že jsem jim dal loosera? Guys, to týdě bylo omlem, jo, tak on to nastavený, bylo to omlem. Já jsem jim dal znova. Že to bylo znova, už nemusíš tu hudbu toho dalšího, no. Tak omylem. Kámo, on strašně skáčí do boxu ten fial, on je úplně skokan, ty vole. Ono by to skočilo, kámo, tak jde, tak to dostalo dobré outplay, ty vole. Já to potřebuji dojít. Ups. Ne, co děláš ty? On je na mě. 170. Já tady jdem, co on na tebe naběhne. 10-2, guys. Dobrý, tak já už jdu, jo?
Invite. Jo, počkej, oni ještě hrajou, oni ještě hrajou, počkej, já ne. Až... Už jo, lefli, tak já končím na tom už, jo. Dobrý, já už jsem se tam stejně přepl. Jo, nevadí, já už jdu do lobby. Invite mi dejte.